Zdravím vás. Srdečně vás vítám na Hacienda de Café. Zde se vše točí okolo perfektního požitku z kávy. Dříve než si ho dopřejeme, podívejme se, odkud káva vůbec pochází. Podle legendy byla káva objevena v etiopské Vysočině, přesněji řečeno kozou. Ta jednoho dne sežrala plody z keřů kávovníku a byla pak tak čilá, že pasák koz začal být zvědavý. Rozhodl se, že sám ochutná exotické plody. A tajemství kávových zrnek bylo odhaleno. Nyní máte vy první příležitost prokázat své vědomosti požitkářů. Jakže to bylo? Kdo objevil kávu? Krištof Kolumbus? Koza? Nebo Angličané? Dnes žije na celém světě přímo nebo nepřímo z pěstování kávy 25 milionů lidí. V Německu je káva nejoblíbenější nápoj vůbec. Také z toho důvodu patří surová káva k 5 nejdůležitějším obchodním artiklům na světě. Svět bez kávy si vlastně ani nedovedeme představit. A to už se dostáváme k další otázce pro požitkáře. Káva patří k těm nejdůležitějším artiklům světového obchodu vůbec. Kolik lidí z něj přímo či nepřímo žije? 1 milion? 5 milionů? Nebo 25 milionů? Káva se pěstuje ve více než 60 tropických nebo subtropických oblastech v takzvaném kávovém pásu. Ten se rozprostírá okolo rovníku. V této obrovské oblasti existuje neuvěřitelné množství různých druhů kávy. 2 hlavní druhy se jmenují Arabika a Robusta. Velmi pravděpodobně je i vaše oblíbená káva ze směsi těchto 2 druhů. Ale jakže to bylo? Kde se na světě pěstuje káva? V subtropickém a tropickém pásmu? Ve středozemním pásmu? Nebo v mírném pásmu v Evropě? Vzrostlý keř kávovníku může dorůstat až do výšky 4 metrů. Často ale bývají keře za účelem vyššího výnosu a snazšího sklízení zastřihovány. Zde vidíme 3 různá stádia kávovníku. Tyto sazenice jsou staré 4 týdny. Je velmi dobře vidět, jak zasazené kávové zrnko pomalu vyrůstá ze země. Po nějaké době se zrnko otevře a vyrůstají první lístky. Za 5 měsíců se ze sazenic staly skutečné malé keře kávovníku. Nyní je lze zasadit. Díky prvním dešťům po období sucha nasazuje kávovník první květy. Káva nevoní skvěle jen v šálku, nýbrž už jako květ na keři. A sice podobně jako jasmín. Z květů vznikají kávové boby. Zpravidla obsahují 2 semena, vlastní kávová zrnka. Takže dávali jste pozor? Následuje další otázka pro požitkáře. Kolik kávových zrnek bývá zpravidla v jednom kávovém bobu? 1, 2 nebo 3? K tomu, abychom získali zralé kávové boby, je nutná pořádná ruční práce. Sbírají se totiž po jednom. A protože sklizené boby se nedají dlouho skladovat, následuje hned po sběru zpracování. Zde se boby nejprve perou. Pomocí takzvaných palpas se oddělují zrnka od dužiny. Zbudou surová kávová zrnka, ještě jsou ale chráněná pergamenovou slupkou. Kávová zrnka v tomto stavu se nazývají pergamina. Dužina kávových bobů se nelikviduje, to by bylo plýtvání. Je to dobré přírodní hnojivo pro kávovníky. Všechny části kávového bobu se tak zužitkují. Kávová zrnka s pergamenovou slupkou se po nějaké době dávají do velkých nádob s vodou, kde se ještě jednou důkladně vyperou. Přitom se také oddělí poslední zbytky dužiny. Nyní se káva může sušit. Typickým způsobem sušení kávy pergamino, používaným rolníky, je vystavit ji na dobu 3 až 4 dnů tropickému slunci. Během sušení se káva musí pravidelně míchat. Zkouškou, která se provádí rozkousnutím surové kávy, se dá zjistit, zda už je suchá. Tato káva určitě ležela 3 nebo 4 dny na slunci a je to již velmi suchá kvalitní káva.
Milovníci kávy na celém světě oceňují a milují dobrou kávu. Tak, káva je sklizená. To samozřejmě není všechno. Jak se rozvine typické aroma kávy? To vám ukážeme příště na Hacienda de Café. Nashledanou.